Díky za info, já nevím, Tam, kde jsem já, vidíš na mojí mapu. No. Tady dole. Ale on měl pokračovat až nahoru na tu špicu. Na špice nic není. Tak jo, tak já jdu třeba dolů, jo? Já jdu taky dolů. Počkej! Ne! Počkej, zůstaň nahoře. Jestli se spawnu nahoře. Ne, jedny lejsky, prosím. Jo, a brávíčko. Brávíčko. No a když už tak jeden Sprite. Jo, Sprite. Rychle. Sakra! Neumím říct. Hej, já jsem to nějak otočil. To jsem viděl ten můj freestyle, jak jsem to otočil. Myslím, že zase nemám nějakou pneumatiku. Kam jdeš? Tady. Já nevím, kde je skokánek? Tady, pravo. Stůj teď. A pojď, jedem teď, jeď. Kam? Napal to. Jo, když to napálíš, tak bys měl vyletět. Máš tam policajty. Selfie. What the fuck? Proč? Tak jo, teď už skáču. Jej! To auto? Věď ty. Nový schody. Máš nějaký keci. Mě chcíplo auto. Kam chceš? Kamkoliv. Hej, neblbý. Převrátíme. Jo, bíč. Teď nemáme hvězdičku, jo? Zapsat. Já nemůžu k tobě. Dělej. Já nemůžu. Kryč. Ne, ty nekryješ mě. Jde to. Prosím, ať to jde. Tlačím. Ne. Ale tady by mělo být takový jako tam. Jo, to je ono! Tady. Co? Tady jsou ty auta. Jako kdo neprohodí v okno, to je trapný. Jen dovnitř. Tady. Hej, oni tady nejsou jako ty turisma, jo. Kdyby tady měl být turisma. Jdeme nahoru. Ne. Jsou tam? Schody, ne? To je trapný. Policajti! On tam chodí dveřma, vážně? Vážně budeš házet jenom gráty. Já ti střílel do nohou. Posloucháš někdy ty reklamy v tom rádiu? Ne, už ne. Šmarja. Je to mexický přistěhovalec a zároveň i robot. A? Jdu za tebou. Jdeme nahoru? No. Go fuck yourself. Co já s tvojí lodičkou tady? Ne! Ta lampa? Ty padeš. To hoří. What the fuck? Kamen.
A, Já to zkusím pod... hej, jeď rovně. Dělej, dělej. Vyjmej neprůstřelní skla. Ah! Dělej. Ach jo. Ty jsi mě postříkal. Počkej. Jim to nic nedělá. Tu feed. Už nemám kapotu. Díky. Hele, tady je rampa. Počkej. Pomoc. Dodávka, co s ní? Dodávka. Co s ní? Co? Ty co se děje? Ty parkourujou všichni. S automa. Hej, to je pěkný auto. Víte to samý, co máš ty? Ne, tohle je pěkný. Já ho mám zádu nabouraný a je poškrábaný. A ty jsi jako, že něj nebůral, tak myslíš, že nebude, jo? What? ty jsi mi zničil nový auto. A zabil si někoho. Počkej. Ok, jdem. Get. You don't know me, yo. O tu polnici. Co? Nech to být, počkej, ne! Nebouchej ho. Jak? Jak to děláš? Prostě do něj jdu. Počkej, tady ty odpadky by měly jít sebrat, ale čím? Tak. Ečkem nadáváš. Suck my dick. Já jdu pryč. Čím to se... Počkej! Hej, počkej, tato to berem. Pomoc! Běžím. Mám jet autem, jsi daleko? Ne, moc ne. Ne, jsem tady za... Ty policajti. Spíš ta sanitka tady. Co to do prdele, kurva je? Víš to? Natoč to! Cože? Kolik jich je? Natoč to. Mám? Prosím tě. Co tady dělají 4 sanitky? A já to viděl z dálky, neříkám, tak jdu si pro sanitku a nejdu vidím, jak jsou nahromaděné. What the fuck? Tak berem jednu. Jedem. Počkej, tak jo, zůstaň tam. Počkej. Pojď, nastup, dělej, už střílej. Počkej. Jeď. Po mě sundal. Ne, zabili mě. Taky? No dobrý, tak vezmeme znova tu sanitku. Ahoj. What? Co to bylo? Granát. Dobře.
Co to troubí? Nic se ti zdá, počkat. Jedem. Skills. Je to profrčel. OK. Počkej, tak co bys ještě mohl něco? Prostě musíš jezdit jenom s kontrolem. OK. Skill. Oh. Co je? Já nevím, co to bylo. Počkej, kde je můj skúter? Já jsem tady někde sundal lampu. Tady pojď, nasedni. Halo. Tady. Ahoj. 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 Vem si ho. Bylo to hodně. Beru. Uděláme mopedový gang. Musíš takhle. Je. Počkej. A pak jaký můžeš dělat tohle, že jo? Ej, čím to děláš? Kontrolem. Bitch. Ah! Nenápadně. Nesmí tě nikdo vidět. Fuck you. Ty jsi. Vylez to hout. Ne, počkej. Svině. Pojď se Babi. Dneska se mi moc zařídí dobře. My. Vrtulníku prostě cesty, jak nastoupím? No má FK, měl bys si tam sednout. Tak jdu. Ne, počkej. Myslím, že musíš to F-ko podržet, aby se sednul na to. Už tam sám jedem. Či to napálí někam do zdi, jo. No to taky vidím tak. Když tak číslama se to ovládá líp, že máš prostě doprava a doleva, nemusíš tou myší tak. Lálo. Ty vole. Sakra, jak se to... Kašlu o to, prostě vystupuju. Ty si říkáš, že se to ovládá líp. Jak jsi to dokázal, prosím tě? Ještě žijete? Já jo. Hej, teď, co? Co? Ještě můžu snížit to. Resolution. Proč mám resource usage 213? Z 19. Já jsem chtěl změnit rádio. Takhle ty měníš rádia. Jaký robot? Ne, to ne, tohle. Já překlikával na rádio.